Dámy a pánové, naším dalším hostem je Klára Vodičková. Klára Vodičková je specialistka na kočičky, ale nejen na kočičky, ale jak byste to teda přesně definovala, protože tady máte dokonce nějaký ptáčka sebou. To je křepelka jménem Jaruška. To je křepelka. Křepelka, ano. Já mám hrozně rád křepelčí. To chápu, to je výborný maso, proto je chovám, že jo? No, ne, ale jak byste to teda přesně... Já oficiálně jsem specialista tréninku zvířat. Trénink zvířat. Bez ohledu na druh? Bez ohledu na druh, ano. Aha. A na co je trénujete? Většinou na veřejné vystoupení, když vlastně potřebujeme zvířátko do nějaký show, aby ukázalo návštěvníkům třeba, co umí, nebo co dokáže ve volné přírodě, tak od toho jsme my a náš tým, aby jsme vlastně A který zvířátka jsou takový nejšikovnější jako entertainři, jako na to předvádění? Teda opice to asi, se že jo? Ve finále nedá říct, protože každý to zvířátko je šikovné na něco. No na co je šikovná ta vaše křepelka? Třeba na vysoký výskoky. Protože křepelky se brání tím, že vlastně hodně vysoko vyskočí, začnou mávat křídly a tak se snaží zmást nepřítele, aby je nesežral. Ale čili tahle křepelka, tu máme jenom na ukázku jako křepelku. Jako mého domácího maslíčka, místo kočičky, protože jsem nemohla vzít svou kočičku. Tak. No, ale to právě, já tady mám kočičku. Je. Ale počkejte, vy jste na ně specialistka, jako v jakém smyslu? Že si s kočičkou poradíte docela? Já právě tím, že jsem specialista tréninku zvířat, tak já mám k tomu specializaci na domácí kočky. Domácí, takže, takže já převychovávám problémové kočky. No a proto já tady mám totiž problémovou kočku. Aha. Ovšem, a myslíte nevím, co si, bude... že je dobrý nápad vyndávat kočku plus křepelko? Tak kdyby nám uletěla, tak ji nepřivoláte, že? A já myslím, že by nám tady diváci pomohli. A počkejte, tak ona nám ji tady... Hanka, jo, tak děkuju. Odnese, no. Když tak můžete ji zatím připravit. Ne, ona dává skvělý vajíčka. No a teďko, já mám problémovou kočku tady. Kdybyste byla tak hodná, no. Můžete si ji sama vyndat, s ní jsou problémy už při vyndávání. S ní jsou problémy už rovnou. Ahoj. Ale opatrně, ať vám nezdrhne. No ona se bojí hlavně. No teď jako chvilku se bude bát. Tak jí chvilku ale... dáme prostor. Ahoj. No to za tolik času nemáme, že se budete seznamovat jako... Vy děláte tak, pojď, jak kdybychom byli na lidský psychiatrii. No, no já jsem vám říkal, to je problémová už v tomhle. Můžu já mít, když tak, jestli ano, chcete... Vím, no, no, ne, ne, ona je zašprajcovaná. Tak to musíte držet. Tak. Šikovná. A... Ty mě neznáš, viď? No. Tak, akorát jsme ztratili Počkejte, mikrofon. Já vám opravím ten mikrofon. Děkuju. Já jsem specialista. Já jsem specialista na opravy mikrofonu pěstitelkám koče. No tak to je krásné. Tak až jsme specialista na něco. Já myslím, že jste nám to oddělal. Nebo. Nej, pokoj. Pojďte sem někdo, já tady mám problémy, kočky, mikrofony. Je to tady moc. Já myslím, že ta kočka to urva... Jo, tam je magnet, já ho nemohl najít, no. Teda až jsem se bálí, tak ho do důsledku. Tak a... No a podívejte, jak je problémová. To není problémová, to se akorát bojí. No a teď vám řeknu, jaký je s ní problém, jo? No. Chči je všude. To bývá častý problém. To většinou bývá teritoriální problém, že se něčeho no, že doma bojí. No, že to teritorium je pochcaný, jako, no. Ale... To jsou furt řeči, jak je kočka čistotná, tohle je prase, jako teda... No, a že je s někým dalším doma? Se mnou. No tak to chápu, ale... Vy chápete, že chčí, když žije se mnou? Ne, tam samozřejmě potom... Já měl předtím kočičku, nic, čistotná, no. Ještě tak mňoukla, že chce ven, já ji pustil, mňoukla, že jde domů. Když ta kočka čura po bytě, tak se cítí být něčím ohrožená, takže... Já vím, ale... Úkolem jako člověka je zjistit, čím se ta kočka cítí být ohrožená. Jste si jistá, že to je pocit, že je ohrožený, že to vyplývá? 100%. A jak mám naznačit, jako ať se nebojí, ale zůstane suchá teda? No musíte jí vysvětlit, že se nemá čeho bát. Byla by se tak hodná, udělala by se to za mě. Prosím tě, nemusíš se ničeho bát. Všechno je tam v pořádku. Děkuju moc krát. Tak je na vomak, jaký z ní máte pocit?
teď momentálně, že je to úplně brutálně vystresované zvířátko, které neví, co se s ním děje. No, dokud jsem ji já měl v ruce, tak nebyla. Tak to vás zná mě, ne? Teď zcela vážně, většinou u těch koček to čůrání tak ukazuje buď na nějakou nemoc, že například ta kočka má problém s močovým měchýřem, s ledvinama. Může no prostě se všema orgánama, se všema orgánama, kde je moč, přesně tak. A nebo právě si hlídá ten svůj prostor před nějakýma narušitelema. Ona takže, vypadá spíš na to hlídání. Ano, takže třeba, že z okna vidí cizí kočky, které tam chodí. To tam nejsou. No, nebo to může být klidně i pes, může to být vlastně, může to být i cizí lidi, ku podivu. Takže vlastně. Dobře, tak já bych je poprosil, ať se odstěhujou všichni. Ideální. Že mě z nich kočka chčí, vlastně. Ne, tam většinou jde spíš o to, že do toho bytu se často dostane třeba cizí pach, že právě to zvíře ano, spíš... Ano, protože nám občas přijde někdo cizí. Že to, je to zvíře vlastně třeba z té chodby, nebo takhle cítí vlastně třeba jiný kočky, jiný zvíře, jiný lidi a snaží se před těma len těma uvozovky budoucíma nepřátelema ten byt chránit. A kočky no. Ho chránějí značkování močí. Dobře, tak uvidíme, co z toho bude. Teďko, co kdybych já chtěl teda, aby udělala nějaké vystoupení? No tak musíte zjistit, co chce. Ideálně. Ne, že jsem si no. Říkal, co byste jí tak jako natrénovala, nebo na co byste jí doporučila takhle podle vomaku. No tak vzhledem k tomu, že je taková trošičku... No, konstitučně podobná mě, tak bych ji určitě nenutila do žádných velkých akrobatických kousků. No dobře, ale tak ale něco musí předvést. Můžete ji naučit sedni, lehni, dej pac, základní poslušnost jako psa, úplně v pohodě. A zkusila byste sedni? A máme tady něco dobrého k jídlu pro ní? Jako to já ještě musím během toho. Musíte ji ale já se obávám, že bohužel ona se tak bojí, že ji s ní tady nehnem. No, tak ale... zkusíme lehni. Tak tohle to vám nestačí? No ne, sedni, lehni, jakože by mě poslouchala jako pejsek. Dá se to naučit, kočka. Ale to se právě učí takovou speciální metodou jménem pozitivní motivace, kdy se právě musí... Jako u lidí. Ano, jako u lidí, kdy se musí zjistit, co to zvíře chce. A potom je to vlastně takový jakoby výměnný obchod. Když ty pro mě uděláš tohle, já ti dám tohle. No dobře, podívejte, už nám nesou nějaký pamlsky. Nám nesou pamlsky? Výborně. Výborně, masíčko. No, děkujeme. Ale já si myslím, že ona jíst nebude. Tak no můžem, tak co, nebude mrhat tady šunkou, když nic neudělá. Tak co byste doporučila, že bychom, co je takový jednoduchý cvik? Co je takový jednoduchý zvyk, tak třeba dotkni. To je jako, že, třeba, že se jako čumáčkem dotkne nějakého předmětu. Vás třeba. No spíš mýho prstu nebo tak. No ale... dobře. Jo? Ale tohle je zvíře, který tady nebude jíst. To vám říkám na rovinu, protože ne. Tohle postavení té kočky značí jednoznačně. Já jsem rád, že jsem schovaná. Tak uvidíme, uvidíme. Tak uvidíme, jo, zkuste uvidíme. To. Dotkni. Dáš si? On je takový základ, že zvíře, který je ve stresu, tak nežere. No to jo, jako já jsem stejnej, ale... Já mám pocit, že to dělá schválně. No na to co je? Jako já tady s ní bejt sám teď, tak abych jí to vysvětlil. Ona to dělá, protože ví, že jako je v televizi. No to je úplně jasný. Tak ona právě se nechce jako předvíst, že je nenažraná a nechce tady jako dělat nějaký... Přitom je nenažraná. Dáme tady tak pojď, kočku spát. No ne, na chvíli uvidíme, jestli se uklidní. Třeba když tak pojď, půjdeš do tam bude zpátky, tak pochopí, že bez vystoupení se odsud nedostane. Tak půjdeš? Tak utíkej. Tak. A oni nám přinesou to... Tu tylikvu. Tylikva? Tylikva. To zní jak alkohol. Tak tekila, ano. Jako tekila. Ono dokonce se jí i říká občas tekila. Tak prosím vás, přineste nám tyliku. A kdybyste slušně řekla, co to je? Tyliková je scink. Co to je? Což je takový zajímavý zvířátko, který je vlastně něco mezi přechodem hada a ještěrky. Tak já ji můžu tady... Jo. Tak, tu můžu vyndat, když tak, jestli... No, vyndejte ji. Ta vás nekousne. Ta je vychovaná. Ta je vychovaná. Ta je vychovaná, ano. Jo. Tak klidně si můžete vzít. Děkuju, děkuju. Takový milý zvířátko. No, ale tahle ta moje tylikva, tak ta má trošku jaký pohnutý osud. Já už jsem její šestý majitel, takže... Jak to víte? No, protože vím od těch předchozích majitelů, kde všude byla a měla velký zdravotní problémy, když se ke mně dostala, takže je taková trošku atypická. A co, no. Co měla za problém? Například měla rachitidu, stomatitidu. Ano, to je nedostatek vápníku a stomatitida, tak to je hniloba tlamy, takže ona má vlastně i tu hubu trošku takovou zvláštní, protože její kus huby odhnil takzvaně. No a co ještě bylo? Ještě měla zápal plic a avitaminózu. Já obdivuju, že na tomhle zvířeti můžou být jakovýhle choroby vůbec. Může
být mnohem víc. Jo. No a vy jste ji v takovémhle zbědovaném stavu převzala? Já jsem si ji vzala s tím, že ke mně měla jít na dožití, protože tam už jsem ani nedoufala, že ji zachráním. Zachrání. A ve finále já už ji mám teď 10 let. To jste ale pěkně zachránila. Takže doufám, že ještě chvilku mi vydrží holka jedna statečná. A jak jste říkala, že se to přesně jmenuje? Tylikva. Tylikva. A vy říkáte, že to je něco mezi hadem a ještěrem? No, když se podíváte na to tělíčko, tak ono je to vlastně takový jakože hadovitý. Je to vlastně had s nožičkama, když ano. Se to tak vezme. No, a co takhle dělá? Ono je celý den v tom, ne? To prakticky je jenom tak na okrasu. No, ale to mě vždycky přijde u těch zvířat, že to je trošku škoda, že to zvíře pak je celý den. Ale ona jako ku podivu má i ráda kontakt, takže ona je docela jako mazlící. To mám vždycky pocit, že si namlouvají ty majitele. Když se podívají do akvárka a řeknu, podívej, jak mě ráda vidí. A to zvíře kouká furt stejně. Já bych neřekla, že mě ráda vidí, ale že má ráda to, že já jí hřeju, když je prochladlá. Třeba takhle odsud vypadá, že se usmívá na mě teď. No. Přitom já jí nepomohl ani trochu. Že? Asi chce, abyste jí pomazlil. No, pomazlit to je jaký problém, ne? Jako... Zkuste to. No ne, ale tak je to jako strukturální problém, protože... Já mám o mazlení úplně jinou představu. No tak nedělej. A teď je to takový jako... Takový jako hladký. Jako, že začne být kluská za chvíli. No a kdybych ji pustil, tak ona... Tak teďko... odejde, ano. Já, teď to, že ona má ty krátké nohy, mě to deprimuje. No ne, že nemůže jít pořádně, že jako... Ale může. Je. Teď si říhla. No ona se počurala hlavně. Jak s tou kočkou, pozor. Šilich čije všude. Víte, stresíčky, stresíčky. Jsem rád, že jste mi přinesla ukázat. Co byste ještě k pochcávání navrhla? Plíny? Plíny, no. Ne, tak to se nám nepovedlo, no, tak... S kočkou to máme před sebou a s tylikvou to máme za sebou. Jenom tak stručně, proč myslíte, že se dostalo? Stres. Stres? Ano. Čili tylikva stres, kočka stres. Všichni ve stresu. A já mám být normální, jo? Žijeme ve světě, kde jsou všichni ve stresu. A víte, že cítím vlhko? Klára Vodičková! Pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanobu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.